v dřevěném domku, kdesi na okraji lesa. Ale ne, to nebude ten příběh. Materiál je? No to znamená, že zítra začínáme. Je snadné sestavit skříňku? Ano, velmi snadný. Pěkný, příjemný systém. Ponožky pro velký kluky. Aby se notebook neotočil. A teď ho budeme montovat. Nového. Koupeného před 2 týdny. Zesílení provedeno pod lineární ventilátor, který má mnohem větší výkon než tradiční anemostaty. A protože objem této místnosti je velmi velký, musíme zde použít takové řešení, aby to všechno dávalo smysl, jak se říká. Řekněme, že je to 6,5 metru na vrchol. Ukážeme vám, jak to vypadá z druhé strany. Podívejte se, jak krásně vypadá. Cítím už vánek. Ano. Drží se jako nová chata po rekonstrukci.
Jsi připravený na ten dav faninek, které tě mohou obklopit? Dlouho jsem na ně byl připraven. Teď budeš připojen k montáži rekuperace. Dobře. No. Někdy je potřeba dobré větrání. Zvláště když tak fouká vítr. Dlouho jsme hledali dodavatele rekuperace. Po prohlížení různých řešení jsme se rozhodli pro systém pana Piotra Paruševského a když jsme viděli, jak snadno se montuje, rozhodli jsme se to udělat sami. Kvůli atypickému návrhu domu a velké kubatuře denní části jsme potřebovali radu spolehlivé paní návrhářky z firmy O3 Ozon. Nesklamala a pomohla zavést zajímavá řešení, jako jsou například lineární ventilační systémy. Během jednoho víkendu jsme s pomocí přátel položili trubky a tak jsme se rozhodli objednat rekuperátor, který se nám podařilo namontovat další víkend a stihnout se připojit k soutěži. Asi největší potíže nám způsobilo namontování přívodu a vývodu přes trubky EPS, které jsou poměrně tuhé a silné a v takovém domě si nemůžeme dovolit udělat otvor tam, kde bychom chtěli. Kromě toho šlo asi všechno hladce. Ne ten konec si vzala, ne ten konec, ne ten. Vnější. Tam se to zamotá. Co? Která? No, ta, co si vybereš, bude to zmatené. Bude se to motat.